Poslanec Dominik Feri končí v politice. Poté, co kvůli nařčení ze sexuálního obtěžování rezignoval na poslanecký mandát, dnes vystoupil i ze své strany TOP 09. Kauza, na kterou upozornil Deník N, tak ještě před svým vyjasněním končí jeho podle komentátorů nadějnou politickou kariéru. Předtím, než několik žen popsalo, že je sexuálně obtěžoval, byl Dominik Feri politickou hvězdou. Německý časopis Die Welt ho v roce 2017 označil za politickou naději Evropy. Proslavil se hlavně v době pandemie svými vykřičníky, díky kterým se lidé orientovali v často chaotických vládních nařízeních. Pane poslanče, já jsem viděl váš Instagram a je to úžasné. Je to skvělé a já vám děkuju a já vám gratuluju. Teď je ale všechno jinak. TOP 09 od 24-letého poslance dává ruce pryč a vyjádřila podporu všem ženám, které by mohly být oběťmi sexuálního násilí. Vyzvala ho k přerušení členství. On nakonec ve straně rovnou skončil. Chtěl bych vás informovat, že Dominik Feri v pátek vystoupil z TOP 09. Otázkou zůstává, zda to straně 5 měsíců před volbami pomůže. Myslím si, že konkurence bude hodně TOP 09 spojovat s kauzou Dominika Feriho. V centru dění ale nejspíš bude i nadále. V počtu lidí, kteří ho sledují na sociální síti Instagram, přeskočil nedávno moderátora Leoše Mareše a po fotbalovém golmanovi Petru Čechovi je tak i teď stále nejsledovanějším Čechem. Takhle si na piano ve sněmovně, ale už nejspíš nezahraje. S mladým politikem, který měl koalici Spolu pomoci vyhrát volby, už se kolegové rozloučili. Já bych mohl jen odkázat na to vyjádření, které publikovalo předsednictvo TOP 09. Nyní má v občanské rovině stejně jako ty ženy, které se přihlásily jako oběti, právo na důkladné prošetření a spravedlnost ze strany policie a soudů. Rozhodně tady nepřijatelné jakékoliv násilné chování. V politice byl Feri od 18 let, sexuální násilí odmítá. Ke svému politickému konci se dnes nevyjádřil. Sabina Dračková, CNN Prima News.